Být aktivní a žít aktivní život je pro každého člověka velmi, velmi důležité. To platí i pro handicapované. Díky tomu, že jsme aktivní a že můžeme být aktivní, tak se zvyšuje naše fyzická kondice, psychická kondice a naše sebevědomí. Jeden ze způsobů, jak být aktivní, je třeba cyklistika. Bude to v lednu 8 let, co jsem dělal v lese a kácel jsem jeden buk a vedle byl druhý buk. A ten, co jsem kácel, když padal, tak utrhl z toho druhého silnou větev a ta mi spadla na hlavu. Celý život jsem lyžoval každou zimu, jezdil jsem na kole, chodil jsem hrát ping-pong a občas i tenis. A tím úrazem jsem o všechno přišel, až v centru paraple, tam jsem poznal věci, které jdou všechny dělat i na vozíku. I tady v okolí, i dál jsou místa, na které bych se už do konce života nepodíval na vozíku, ale na handbajku jsem už to projel hodněkrát. Mám kamaráda ve Škodě Auto, který mě oslovil, abych zkusil konto bariéry, že by mě přispěli na nový handbike. Cyklistika není jenom vrcholové výkony, ale i třeba to dostat se tam, kam bychom se na vozíku normálně nedostali. Zajet si do lesa, zajet si na místa, které už by pro nás nebyla možná přístupná. Využijte program Cyklistika bez bariér se Škoda Auto a kontem bariéry. Všechno se rozvíjte na kontobariéry.cz, kde se můžete i do programu přihlásit.